Alo, jsme zase zpátky a jak můžete vidět, našel jsem dungeon. Kurva. Jsi našel dungeon? No. Ale tady už je jenom spavner. A já tak ho zničím. Já se portuju. A už ho ničím, ty vole. Ne, ty nič ho! Ne, ty nič ho! Ty jsi retard. A proč jsem to jako neměl ničit? No vole, debile, jak se teďkon... Oh, to je pěkný biom. Jak se teďkon dostaneme domů. Ale hodně pěkný biom. Tady nejsou truhly. Ne. To už nikdo černul. OK. Čurák! Idiotský. Krip. Ty vole. Taky zabugovaný. Furt mi není vidět, kým není. Budu pláčet. Ale jo, jsou tady vidět skin, akorát že teďko ne, ten Minecraft teď jen zase projebaný úplně a tam pojebali. Kurva! No dobrý. Nemám. Ha, yes. Yes. It's it. Oh fuck. Hele, kráva. Ta poletí. Mě hrabe, viď? No. A já jsem chtěl zabít tu kravu. Luxusním způsobem. Ty vole. Ty vole. Ne. Ne. Jak můžete vidět, aloho vyhrám. Já nejsem aloha. Tak kdo seď? No, můžeš mi říkat gamer, protože se jmenuju na tom... Mám všechny věci, mám. Protože se jmenuju na mým černým gameplaysák, nevím proč. Akrát říkám aloha, protože jsem aloha. Protože gameplaysák? No, říkaj mi třeba jenom gamer s kratkou. Ty vole, kudy se dostaneme domů? Teď nevím, jak už dlouho nahráváme. Koukni se na Skype. Já to dělat nebudu, protože... tady tu idiotskou obrazovku. Hej. Jenom 22 minut asi. No, tak to ještě díl budem. Protože, víš co, máme ještě tu hnusnou starou obrazovku. Ne, jako tam tu hnusnou mega. Tu prostě tu vypadá jak čtverec, ale je to LCD, ale je to jako čtverec, to je úplně strašný. Protože my jsme měli tu už novou, víš co, tu širokou uhlou, nádhernou. A já jsem jí, třeba ona se rozbila, ty. Ale ono z toho Minecraftu zůstalo to rozlišení, takže je to takový širokouhlý, to je dobrý. Musím koupit novou. A kde seš ty? Někde v prdeli. Se portni. Nechci. Ne. Tady si postavím baráček. Ne. Tamhle tam máme ten forest. A já bych si chtěl. Portni se, portni se. Našel jsem dýně, tak počkej. Jo, tady budu bydlet. No, že jenom myslíš. Jo. Si postavím dřevěný hrad. Takhle to dám moc, je tak něco, je tak něco pít. Dobře. Se k tobě portnu. Hovno. Že? Já se k tobě portnu. Pum. Na? Natáčej to. Že? Natáčej to a koukej na mě. Aloha! Kurva.
Už bude noc. No jo, ale jak si vydám tekon pro ty dolů lagy, jo dobrý. A jak si tam mám dostat, ty vole. Ty vole. Jo dobře, jo. Jo. Tekon se musím dostat tam. Jo. A to už nepřežiju tohle. Já stavím bunkr, víš. Ty vole. Teď se mi to bude lagovat. Ty píčo, to je lag. Jo, dobrý. Aha, máme to tady ještě takhle. A tamhle je zase voda a to by se mohlo... kruh. Já chci své věci, ale... To je hnusný, jak prší, to je úplně vohavn. Jo, počkej, já skočím tamhle. Ale do příštího dílu musíme najít nějaký server z PvP. Jo, pojďte, abych jim mohl mátit. Čaká, kaká, raká, ty vole, tady skočím. Já bych se byl tak blízko. Jo. Jsi nějaký ospalý. Jsem nespal. A to nikomu nezajímá. Jsem hrál včera na počítači ty vole do 12 nebo do kolika. Takže musím si udělat větší odra... Ty vole, jsem už byla celý pí. No to by mohlo. Je! Jo! Jo! Hej, já to dal! Hej, master! Master! Ale nevím, kde byly ty věci. O to luxusní jeskyně. Ale torča. Berem jednu. Piče, jestli se nenapijem, tak musím chcípnout. Teda co znamená. Já se musím napít, jo? Homer, ty om! Ty čorko, jak se ty kom tam asi dostanu? Set home. Já to teď konstřihnu, protože se jdu napít, takže čau! Já se jdu napít, čau! Musím zase taky zpátky na kameru, jo? Tak. Koukej, co jsem se mu dal. Pojď sem, pojď se podívat, co jsem sem dal. Dýni osvětlenou, že jo? Jo, že kolem. Počkej, ty mám tam věci. Potřeboval bych dřevo. Na ty vole! To udělám potom. Bych si chtěl udělat takovou sebegrafičku dobrou. Ale potřebuji dřevo. A prostě neběhám. Ty píče. Oh my god, tak to najde. My nenatáčíme let's play, ale fail play, ty vole. No teď jo. Já to tak pak jmenu. Fail play. Ufám, že to bude mít aspoň nějakou odezvu, nějaký odběratel. Oh! O ty vole! Borec. Jsem lepší než ty. A tam je nenačená mapa, už je. Ty vole, tady není žádný forest. Píčo. Tě musím černou... Ty jsi lepší než já, tak proč máš méně odběratelů? Protože... natáčím... méně dlouho než ty. Ty natáčíš víc dlouho. A já už bych chtěl... Ježiši do piči, kurva. Počkej, pojď domů, já to natočím. Blu, ty vole, tam se nedostanu. Karkulka, pedofil. Teď natáče, jo, kaskadér, já jsem kaskadér. Jestli chcete někdo, si mě můžete objednat. Uvidíte, jak já jsem vážně výborný kaskadér. Kurva, jsme taky! Tam taky chcípl. Jo. Jo, počkej, tady jsem si postavil takovou dráhu. Pojď. Tak jak kdo to dá? Ty vole.
Kurva. Jsi mrtvej? No ne, asi. Já jsem skočil zrovna na ten... na tu blbou valínu. Jo, já jsem to dal. Jo. Hele, věci zadarmo. Ty sračko. Kolik máš dřeva? Uděláme čestu. Já si krknu, ale jestli to nebude vadit. Uč, já nemám lidi jak nahoře. Já se nekrknu, protože by to potom mělo málo lidí. Máš moje věci? Ty čorko, hnusná. Nemám. Nechápu, proč mi dáš home a jsi tam rychlec. Uděj čestku. Ale natáčím vůbec, jo? A co mám už vytvor tady? Máme dvě uhlí, jsme borci. Ty vám, já se to vždycky tak... Teda já mám dvě uhlí, já jsem borec, ten druhý je mamlas. Ale že bych to přeskočil na tam. O, dal jsem to. Poradče. Posloucháš Revoltu? Nevím, co to je. Kurva! Ty vole. No to se může tady být. Jsem jí celý blíž. Ne. Kurva. Oh, what the fuck. Já jsem. Ne, já se. Kurva, to musím střihnout, abyste neviděli moje heslo. Takže čau lidi, za chvilku jsem tady. Minu. Už jsem tady zase. Zase 3 minut natáčíme. Já už jsem udělal Česku, dej tam ty věci. Ne, jsem si to nepovolil. Napiš tohle. Co? Tohle napis, to jsem teďka napsal do chatu. Tohle. Bez tý tečka, dělej a klikni pravým na truhlu. Chtěl bys? O, grifuju teda barák. Ty vole, to bude trvat dlouho. Chceš, aby jsem to napsal? Jo. Pomoc. Nic jsem neudělal. Jo, ví to jde. Ne! Já bych si tady šel takhle jako porozlít mnohem mrak. Ale vidím ovci. Já taky, jdeme jich násilnit. Ty vole, to je tak potravný, já dám ten kontrol. Ty na to. Abych to zoomoval, ale já přitom pustím shift a vždycky spadnu. Tady taky něco může být. A já jsem někde viděl vodu, že jsem tam chtěl skočit. Že by tady, kurva. Jde. No. Spider-Man! Jsem já? Ne. A dám si. Ty jo, jde tam Creeper. Tamhle. Hello, Mr. Creeper. Ona mě čumí. Hello, Mr. Skeleton. Tady máš. No. To bolelo, tady ti tady je ten Creeper. On je tam ten Creeper, nahrávám? Jo. To není Mr. Skeleton, to je Mrs. Skeleton. Ale já říkám, hello, Mr. Creeper. Já jdu za panem, hello, Mr. Creeper. To se musím natočit. Hello, Mr. Creeper. Já to natočím. Já to udělám zase remix. Hele, mám nějak málo životů. Kau. A on se mi to doplňuje. To je strašný. Já furt umírám. Já počívat, že bych jako... OK.
Co děláš? Neukončíme to už. Už? Tak brzo. No, už to je docela dlouhý. Ještě chvilku. A zakončím to kaskadérským. Já to taky zakončím kaskadérským, ale já. Teď vám ukážu, jak to zakončil kaskadér, jo. Ale já. Pojď se na mě podívat, kde jsem. Ne, počkej, za sebou, nahoře. Ne, stůj. No, a teď se podívej nahoru. Nahoru. Vidíš mě? Jo. Ty vole, jsem to nedal. Ano, teď se jdeme podívat na Didiena. Ano. Au, lak. Lak, já dobrý. Tam šel. Omlouku, že jsi prošel tou zdí. Spadni. Uhni. Spadni. Nech to. Ma? Spadni. Počkej, stůj. Stůj tam. Hm? A teď to zakončí DDN. Oh, salto. Ne, takhle se dělá salto. To ještě jinak. Takže my se s váma loučíme. Ale já ještě ne, protože já jdu ještě udělat bombu. DDNovi dávejte lajky. Bomba! DDNovi dávejte lajky. Tomu. Gamákovi, nebo jak jsem ne, dávejte dislikey a mě dávejte pravě na opak. Fail komentáře nebo něco mějte prostě. Pravě naopak, dejte mi lajky, odbírejte. No já to ještě ukončovat nebudu. Dobře, obou nám dávejte lajky, obou dislikey a loučíme se s váma tady v díře, čau. Já ještě ne. Ty se ještě neloučíš? Ne. Já jdu ještě poslední jump. Au. A to by měl být jump na kaktus, ale to musím ještě. Olala. Ulalala. A. To mě baví. Au. Tak. Už to ukončím. Já to zakončím tady tím jumpem na tamhle ten kaktus, takže. Čau!